Mám asi 4. To všude po světě. Naše telefonní budka. O, neděli, Olino. Neděli se fotí ze základky. Olině, jí bude 21. Ej, Martino. Nepůjčím ti, ona s tebou nechce mluvit. No, tak co, Ríšo? Nyní přibeli. O, a to jste štěstí. Ale to je na mě. Je to dobře vidět, nebo ne? Ty krásko, pecka, ej! Ej, Uka! To zabil s tou fotkou. Jo, ej! Ty krásko! Ej, jo, to je nějaký kus kovaný, ne? Nemám. Kus kovaný? Máš ho. Nemám zapalovat. Martina má. Máš? Tak co, Ríšo? Ty kus kohej. Negativ. Ty fa... Negativ. No? Nemám. Černobílý. Jaj. Tepecka, pojď tady, ale Ríšo, pojď tady. Jaj, chudák hos, já kdybysem tě takhle načel, pak bysem tě zabila. Jo, hej, pojď nás. Já nemůžu. Já. Ajo, vypuj nás, pojď, Lucko. Je to červený dole. No, já tě poslouchám. Pojď, Ríšo. Pojď, Ríšo. No, já jsem viděla v Řemlově. No, pasou. Ne, tě počkej, všichni jinak si stoupíte. Ty nikdy se... Já jsem mi se Ríš udělali. Já tě neslyším. Čedy, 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 já jsem vás měl Ríš udělá. Já to vím, já co? Co to bylo? Okolo vědok, no, no, vymazalo se.